Výroční zprávy školy a příspěvek, který si na to dáme. Základní škola, mateřská škola Stárkov, nám sdělil ve své výroční zprávě, že na svůj provoz v roce 2011 potřebovala 7 158 999 korun. A často tady bylo zapsané jednotlivý položky, co je hlavní činnost, zvětší náklady, kde bylo jenom 48 tisíc, že co se tam v podstatě všechno spotřebuje na takový provoz jenom. Takže dohromady to bylo 7 209 660 korun. Hospodářský výsledek, který se teďka vypočítal, to bylo i účetnictví. Přesně tomu nerozumím, ale to zase budu vysvětlit, ale účetně vznikne jako na konci roku, když se to spočítá, minus 50 tisíc korun. A teď já to tady zdůvodnění hospodářského výsledku. Zhoršený hospodářský výsledek je způsoben nákupem většího množství palet na topení. Výhodnou dodávkou z police na metody jsme však zároveň ušetřili prostředky za dopravu a předzásobili se palivem na část následujícího roku. Návrh na uhrazení zrušeného hospodářského výsledku, převoz rezervního fondu 50 660. Takže vodici to z toho svého rezervního fondu uhradili, ale požádali nás, aby to pořád museli vytáhnout ten dům sebou, protože se budou potřebovat koupit další větší množství paliva. Je to výhodnější, že koupit celý kamion, než když budou kupovat v nějakých malých dávkách, takže by to zase potřebovali navýšit ten svůj rozpočet. Takže kdo je pro to, aby zpráva školy a návrh rozpočtu na, na příští rok, který bude zase tím výšší, ale to se zase tady přesně ta dotace, kdo je pro? Někdo proti? Žil se někdo? Teďka jsme povinni mít rozpočtový výhled, který pracuje s úplně vymyšleným téměř číslem, protože nikdo neví, jak se situace bude vyvíjet. Nemá smysl do toho rozpočtového výhledu dávat něco, co se nedá nijak splnit, nebo co je úplně nesmyslný, ale to tam musí být něco, co předpokládáme, že se stane. Takže zatím běží pořád to územní řízení na čističku odpadních vod, který nabude právní moci zítra. Mělo být vypsán tzv. Dotační titul na tyhle ty čističky do konce tohoto měsíce, jenomže nebylo, posunuli to na 15. března, ta rada bude zasedat. A pak teprve to bude vypsáno, no ale když budeme mít už to územní rozhodnutí s nabitím plný moci k dispozici, můžeme požádat o případnou dotaci. Takže v tom výhledu se objevují takové obrovské částky. Ten výhled je v podstatě jenom povinnost mluvit. Když se to neuskuteční, tak se příští on se může zase změnit. Takže to daňové příjmy, takhle počáteční stav bude asi tak těžší.
Babček chce ukončit smlouvu, Adolf, ale potřebuje, aby se zase na tom hospodařilo tak, jak se hospodařilo to environmentální hospodaření nějaký, který zajistí možnost čerpání dotací, protože tam je podmínka, že ty pozemky ten režim musí udržet po určitý roky, nebo že se to přeruší, nebo musí vracet dotace. A třeba by to teda mohl taky provozovat mladší čerpán. Takže my jsme jedním usnesením ukončili smlouvu s panem Zdučkem Adolfem za stejné podmínek, jako ji mělo, že vlastně to pokračovalo do konce toho období hospodaření s jeho zvýmenou jménem. To je jenom, pak je potřeba měnit ten datum, ty roky, protože tam to je jenom na dva roky. Já vím, ale to je všechno jako do konce toho období a pak se to bude, to jsou všechny tak, to všechny jsou. To nejde dát na pět let. Cože? To nejde dát na pět let. No to, to je lepší, bychom mohli, no, ale že to bude posunutý. Protože on se musí po mně pět let dělat se. Já jsem, to jsme si špatně rozuměli, já myslel, že se teďka normálně dojede tohleto a pak se to už zase udělá. Takže to nebude za stejný podmínek, že to končilo v roce 2014, ale muselo by to končit minimálně teda o 3 roky dál. Že by to bylo 2017, po 2018. Ale to není problém. To je 2% z půdy, že jo? No, a já jsem si to jako myslel, že to tak bude, ale tak to asi nehraje. Ne, když to posuneme my, z našeho pohledu, že jo. Jakože by se nemělo nic změnit. Tak to jsme si špatně rozhodli, jestli to tam říkalo. Že teda tam to nebude za stejných podmínek, takže se to prodlužuje do roku 2018. Kdo je pro, kdo to se ukončilo a zase říká? Někdo proti? Zdržel se někdo? Tady jsme na poslední zasedání zastupitelstva 30.11.2011 schválili, že dali jsme usnesení. Zastupitelstvo města Stáchova schvaluje pořízení nového územního plánu a pověřuje starostu pana Rudolfa Pernicu jako zástupce města Stáchova při vypracování nového územního plánu dle podepsané smlouvy se zastupitelstvem.